Vítejte v dnešních zvědavostech. Nacházíme se na Fakultě designu a umění Ladislava Sutnara. V ateliéru průmyslového a produktového designu. Dnes se podíváme na Fakultu designu a umění. Konkrétně vysvětlen design. Co je to design? To je složitější vysvětlit. Je to v podstatě návrh tvarování výrobku. A ten návrh sjednocuje funkčnost a vzhled. Počkej, neřekla si jakého výrobku? Jakého chceš, toustovače a ledničky? Židle? Třeba. Ty brďo. Jak dlouho vám trvalo vytvořit toto auto? Tak vytvořit tohle auto trvalo asi tak půl roku. Od prvních skic až po dokončení vlastně tady té makety, kterou jsme poprvé vystavili na design bloku 2017. Co se tady dá studovat kromě designu? Třeba ilustraci, keramiku, multimediální design, případně knižní vazbu, sochařství, prostě skoro bych řekl všechny umělecké obory, na které si vzpomenete. Jak dlouho trvá vystudovat tuto školu? Studium na této škole tak je rozděleno na dva typy studia. Je to bakalářské studium, které trvá 3 roky, a pak je to navazující magisterské studium, které také trvá 3 roky. Má šanci se dostat student neumělecký střední školy na tuhle školu? Já myslím, že má šanci velikou, protože velké procento uchazečů o studium na této fakultě tak právě nepochází z výtvarných uměleckých škol. Jsou to z gymnázií, dokonce někteří z nich nemají ani průpravu výtvarnou, třeba z lidových škol umění.